Zdár, chci vám ukázat takovou zajímavost, kterou teď zkouším. Jedna česká firma, normálně si to najdete na internetu, napíšete 3D, dobře, vygooglete se 3D, print, RC, airplane, jo, třeba takhle, a v podstatě druhý odkaz, co to najde, tak je 3dlabprint.com. Nenechte se zmýlit anglickým webem bez češtiny. Je to česká firma, která nabízí ke stažení, nenabízí ty letadla, ale nabízí ke stažení různé 3D modely, nebo 3D modely různých letadel určených k letu. Jo? Pravděpodobně o tom už víte. Jo? Já to vím už dlouho, že tahle firma existuje, ale ty testy jsem pořád odkládal, protože ty modely vytisknout už vyžaduje určité zkušenosti s 3D tiskem. Jo? Je taková trochu vyšší dívčí z hlediska tisku. A jak jsem to furt odkládal a teď někdy v pátek jsem si řekl, sakra, zkusím to, nebo ve čtvrtek, nevím. Zkusím to, už jsem taky něco vytiskl. Takže jsem si koupil Messerschmitta 109 Tonyho. Má tady Thunderbolta P47, Messerschmitta, pak tady takovouhle podivnou věc Easymax, Spitfirea, Mustanga a další věci se chystají. Za tu asi 500, co ten model stojí, ono se to zdá spoustu peněz, ale uvidíte, ty 3D modely jsou opravdu promakané. Já taky občas něco jako vymodeluju a musím říct, že při tímhle jako smekám před tou konstrukcí. Dostanete nejenom ten 3D model toho letadla, ale i návod v PDF-ku, dostanete samozřejmě ty 3D modely k tisku a návod v PDF-ku a pak pomocí videotutoriálu zvládnete to asi nejtěžší na celé výrobě toho modelu, protože jinak je to takové Lego, a to sice nastavení té vaší tiskárny tak, abyste si to vytiskli. Jo, buď přes Simplify 3D, pak přes ten Mother Control, nebo jak se jmenuje, nějaký ten Free Slicer, ale fakt jako stojí to za to, vypadá to moc hezky. Jo? To, jak to má udělané, jak to má do detailů propracované ten pán, jak má do detailů propracované nastavení těch modelů, současný tisk na více různých nastavení a tak. Je to zajímavé, jak pro letce, který chce mít letadlo, takovou jako stíhačku, protože oni to nejsou žádná ořezávátka, jo? To lítá přes 200, jenom to hvízdne se silným setupem. Tak je to zajímavé i pro 3D tiskaře, protože se při tom lecos naučí. Tak a já jsem si koupil toho Messerschmitta 109T Tony, což byla verze, nemýlím-li se, určená pro službu na letadlové lodi Graf Zeppelin, nedostavěné, myslím si, že jo, myslím, že to nepletu. No a podíváme se na ně. Ještě takhle k tomu modelu, jak říkám, lítá to přes 200, 250 nebo tak nějak, nebo může, jo, je tam víc těch setupů, já si zvolím na začátek nějaký lehčí a letová hmotnost se pohybuje většinou tak prostě od 3/4 kila nahoru, jo, jsou to takové dogfightery, jsou to také vytištěné dogfightery, jo, stejná kategorie letadel. No, takže tak, jo, je to www.3dlabprint.com, jo, 3dlabprint.com. Jak říkám, nemá český web, má anglicky, je to mířeno hlavně na zahraničí. A jak říkám, letadlo stojí 5 kilo, jo. Tak jo, já donesu něco, co jsem vytisknul, a podíváme se na to, jak to vypadá. Takže takhle to vypadá, během nějakých 30 až 40 hodin tisku vytisknete něco takhle. Ten čas tisku 35 až 40 hodin, to ta tiskárna jako jede 30 nebo 40 hodin v kuse? Jo, jede. Pro někoho, kdo ještě s 3D tiskem nemá nějaké zkušenosti osobní, tak je to ze začátku hodně jako zarážející, to mám jako čekat jako 30 hodin, než se mi vytiskne letadlo. No, právě že to se musíte naučit, že nemusíte čekat 30 hodin, se vám vytiskne letadlo. Prostě to zapnete a jdete dělat něco jiného, nebo jdete spát, nebo já nevím, jo. Ano, 3D tisk trvá dlouho, ale
je potřeba si na to, že 3D tiskárna skoro nic nežere, jo, pokud je o spotřebu elektrické energie a nemusíte u toho sedět. Z začátku toho si budete sedět a koukat, je, to je krásné, jak se to tiskne, ale časem vás to přestane bavit a půjdete dělat něco jiného. Křídlo ze 6 dílů, trup tuším taky ze 6 dílů, nějaké, víš, tady mám pak vytištěné, ještě další věci to vám ukážu od SAS. Jak jsem říkal, tady mám už půlku křídla slepenou, to jak mě se to podařilo vytisknout, není zdaleka perfektní, ale je to použitelné, jo. Prostě kvůli tomu, že mi někde se trošku někde něco, já nevím, třeba tady na téhle části křídla, jo, tady mám takovou závadu, jo, tak možná tenhle, tuhle část ještě vytisknu znovu, ta se nějak nevyvedla, ale možná se na to taky vyprnu na ten první pokus, jo. Velká výhoda je, že když to letadlo rozbijete, tak si prostě vytisknete nové, jo, nějaký náhradní díl nebo tak. Náklady na tisk jsou ve stovkách korun. Já jsem na to spotřeboval kolik? Tak půl cívky, přes půl cívky, asi tak, no. 200 korun, 250 korun, nevím, jo, tak nějak. No. Osazení jsou různá, to pak vám ukážu, až se budu snažit to rozbít, teda pardon, zalétnout. Jo, čili povedlo se mi jak co, něco se mi povedlo takřka perfektně, něco je prostě horší. Jo. Tohle je OK. Tiskl jsem ze stříbrného PLA, jo, tiskne se z PLA, jo. Píše tam, že je to osvědčené, že ten materiál jako PLA je prostě vyzkoušený, že je v pohodě. A když tak se ještě experimentuje, můžeme zaexperimentovat s PETem, jo. Ten PLA má výhodu, že se naprosto perfektně lepí vteřiňákem. To křídlo například je slepené ze tří části v podstatě na tupo, jo. Jsou tam jenom takové malé naváděcí kolíky, nebo jak to říct. Ale skutečně to prostě slepíte na tupo. Já to teď ještě nemám opracované, ještě mi to nesedí. Slepíte to na tupo a ono to prostě drží. Jo. Už teď, když tu půlku křídla takhle opatrně zatížím a to tak, že se prohýbá, zase úplně opatrně to není, jo, vyvá, tak nevím, 2-3 kila tam dávám, jo, tak to prostě drží na tu poslepené půlky. No, já si z toho chci udělat pak stříbrnou červenou osmičku. No, takže takhle to pak vypadá, jak říkám, něco se mi povedlo víc, tady pak motorové lože, vlastně součástí tisku jsou i motorové přepážky, různě vysoké, podle toho, jaký si zvolíte motor. Přepážka, motor se přišrubuje na přepážku, přepážka se zasune do trupu a z boku se chytí tady třema šroubkama. Jo? Tohle je třeba fajn, ale tady se mi třeba to sání, jo, tak tady se mi to nějak nepovedlo. Jo? Buď chyba sliceru nebo tisku, nevím. Ale kvůli takovéhle blbosti já to znovu tisknout nebudu, já už řeším prostě modelářsky. Jo, no, takže, jo, vnitřní konstrukce je skutečně prostě promakaná. Části, co mají být pevnější, jsou pevnější, třeba tenhle čumák, jo. Části, které už můžou být volnější, už jsou prostě volnější, nebo prostě pružnější, nevím, jak to říct, jo. Pak se to prostě všechno takhle, jak to má být takhle. Se to slepí dohromady. Jo, bude mezek jak vyšitý. No. Jak říkám, je to ale prostě x hodin tisku, ale opět, jak říkám, u tisku se nesedí. Tak, jo. Musím dovnitř tady toho ocasu, to jsem si říkal, jak to tam má udělané, aby to nesklepilo výškovku při těch 200. Ono to tady asi nepůjde vidět, ale jsou tam prostě výstuhy vevnitř, jo, která vede takhle až nahoru. No.
No a jsem moc zvědavý, jak to bude lítat. A tady mám ještě nesloupnuté na zrcadle. Právě. To jsou ty motorové přepážky s různou výškou s vyosením. Tohle ani nevím, co je. Vrtulový kužel. Tohle je výškovka. Tohle jsou křidílka. A tohle je výškovka. Jo, pevná část jako stabilizátor a výškovka. No, takže tak, no. To ještě přijde slofnout. Tisknu normálně na kores. Není pravda, že se s koresem nedá dát udělat hladký povrch, jde to taky, akorát se to musí rozpustit vodou. Ale tady to ani není tak důležité. Akorát se ten kores pak musí umýt vodou, protože jinak na to nechytne to vteřinové lepidlo. A drží to opravdu pekelně. Co bych tomu ještě jinak řekl? Myslím si, že to je asi tak všechno. No. Tože tak, no, tak to se vám chtěl akorát ukázat takovou zajímavost. Ty letadla lítají, to vím, jsou na YouTube videa. Tady mám takové nějaké prostě nedokonalosti z toho tisku, jo, ale to jsou takové muchy, nějaké přetoky. No, tenhle díl možná ještě vytisknu znovu, uvidím. Počítá se s instalací Serv HXT900 a vůbec komponenty z Hobby Kingu, ale samozřejmě každý, co si tam dá, to tam bude mít, ale doporučené komponenty, včetně motoru a tak, s těma se tam počítá a nemusíte nic řešit, prostě to na sebe všechno pasuje, má to správnou délku, výšku a tak dále. Nejsilnější motor je motor na hexakoptéru. Já zkusím ale první nějaký slabší setup. No. Motor na hexu, na šestý článek. Jo, já zkusím nějaký slabší. No. Takže tak, no, tak to je nám taková zajímavost. Jak se dá dneska taky modelařit. No. Tak čau.